known when I be on the mic. Hardcore. Real hell. I'm internationally known, yo. Hardcore. Real hell. I'm internationally known when I be on the mic. Hardcore. Real hell. So all hell the honor. No, don't! Pičo, ten zmrt, spodní kata. A nikdo mi nejde pomoct, když mám bombu. Tak už jsme dávno na langu. Pojď se mnou tobe, fialový. Protože on střílel, ještě tam ani nebyl, ty pičo, to je zbraň, ty vole, to je neskutečný, vole. Kdyby začal střílet od respu, tak máš ještě náboje, pičo. A tak se to prostě dělá, že? Jako by to se hra na killy. Zase spodní. Spodní, spodní. Ty krypa skurvenej vymrdanej. Na pičo. Kurva. Nezabijte ho u auta. Kár, kár. Dor. Aha, tam je můj bomb. Žádnej dor. Zadu vám. Běž, běž. Jdu ti tam tví. U auta. Já nemám, já nevidím. Ze zadu. Nic nevidím. U auta, dveře budou. Jeden dveře, jeden v okno. A jeden v okno, jeden v okno. Jeden v okno. A dveře, dveře. Nice. Nice. Dobrou. Easy. Dobrou. Tak, a teď to bude snadno. Ještě bych nepsal Zino. Zdáme. Shibuya, kurva. Cibuja, cibuja. Tady to čistý. Dej mi bombu. Na co? Tak si umím. Lidej. Ve dveřích. Okno, okno. Dobrou. Dobrou. Vyběhl mít, vyběhl mít. Bacha spodní. Do toho smouku. Luky, ve mě. LOL! No zdár! Vlastně on, že? One more, I think, pit. I think? Říkáš jak pitu, co? Dej si jazyk mezi zuby, I think. I think. Já no, v pitu. Jak si bacha, spodní, no. Nice, já to byl vandal. Na midu, na midu. Dobře. Fuj, pič. Šibuja, hra se na kill, jo? What? Kopča oborný. Tak to je smrt. Lol, za letu. Uteč! Long. Go away, my friend. Long. To dneska slávem nejde prostě. Jste si nám prda, já si dám na to prda. Dobře to ví. Kurva, co jsi chtěl dřív? Pojď, vyběhni to Bčko, vyběhni, nevybíhej ho. Tak vejdi míč, vole. Jo. Kou chlapci mu pod nohama, jako. Wow, hit it. Ale my máme bombu úplně někde jinde za nás. Tak, pičo, já toho zmrda roztřískám, vole, už mě sere, pičo. Má volhek. Tak spáně, vyběhni to, pičusa. Jasný, vole. Já jdu našovat Bčko, pojďte za mnou, okej, kluci? A dívej, pičo, proč to tu udělají, kurva? Hodní. Díky. Sorry, sorry, ale... Ty kurvo skurvená, je na shortu bacha. Pojďte longe. Na shortu! Piča. Tak vole, je to možný, vole! On tě suná přeze mě. Kripli pičo. Kripli pičo.
Creepy pičo. Klasika, takový raid. Teď jsme si to pěkně pohlídali, si myslím. Asi, možná long, nebo... Short, short. Borci short. Všichni na shortu. Nice. Všichni na shortu. Nice. No, nice, bro. No, tak tohle, no, ší vole, to bude video, piče, už to vidím, je. Ty jsi tam vystřílel jako všechno, jo? Ty vole, a to toho posledního se dal na poslední náboj, piče. No. To prostě, já jsem tam zahnal na ten short. No, já jsem spíš dostal strach, jak řekl short, vole. Než jsi mi pomohl, piče.